Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 2. 40. 35. 66. 58. 61. 60. 26. 41. 37. 31. 63. 29. 36. 55. 49. 57. 28. 42. A číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 4, 9, 3, 4 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.